Jinak. Tak čau, tady Dajky, Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u pátého, tuším, dílu našeho klasického Skybloku. A co v tomto díle budeme dělat, to nám poví Zekir. No, asi dostavíme dom. Jo, zkusíme to nějak dostavit, uvidíme, jak to bude vypadat. Dneska vyzkoušíme druhý poschodí, máme ještě nějaký sníh, takže to bude v pohodě. A uvidíme, jak to vypadá s časem, možná si tady pokácíme zase nějaký strom, když nám vyrostl, snad to zase nebylo mít velký strom, že to budeme kácet po zbytek dílu jako minule, že ano? Doufám, že gorovy budou padat sapoňky vždy. Taky na to minule mi tě štvalo, co? No tak ne, ale jakože what the fuck, more každý uvěc, no tak ano, sapoňk. Ale koukal ses na video, ne? Ty vole. No vlastně spadni. Jinak já se spadnu, taky asi ví proč. Ale to je jedno. Tak jo, čili já si pouštíme v pětku a asi můžeme jít na to. Taky tady zkouší parkour, stejně to neskočí. Já jsem doskočil, přeskočil jsem to, teď klid. Klid? Klid? Hej, já nejsem strašně zvyklý, že 30 FPS. Je to jo. Tak vadí. Je to prý, že se mi to laguje. Počkej. No. My máme zase 10 písku? Když jsem to minule zboral tím, že jsem to použil na to sklo? Kde jsi to jim vzal? No vidíš to v tej druhé, ne? 10 písku a tím dřevěným úhlem. No veď, ale to jsou hodně všetky skla. To vím, že já jsem to právě minule všechno přepálil a dalo mě to tadyto. Já jsem právě tadyto minule tím zboral, pamatuješ? Tak kde se tam dostalo? Ale víš, jsem si nemusel robit ty plné, by se to spojilo, aby jsem mal 16. Já vím, to už jsi mě říkal. To já bych se tam, mě spíš zajímá, kde jsem vzal ten písek zase. Jako no, dobrý. To je jako dobrý, jako já jsem tady nebyl na tom serveru, ale jsi se myslel. Nekecej. Ale jsem tady fakt nebyl, ti klidně o tom pošlu zápisy z konzole všechny. Ne, nic mi budeš posílat. Tak jo, rozhodl jsi to. Čili potom, až otočíme, tak to očekávej. Au, hej, teď byl dobrý lak. Ty vole. Ne, tak dobrý, jdeme stavět. A my máme posledních 18 sněhů, to není dobrý. Oj, tak já si vezmu šutr. Aha, mi tady šutr. Captain America. Uihí. Ty jsi skočil. Možno. Ježiši. Jej, ten Skypok už zrazu spadku. Pustě, co? Dobre. Ještě raz. Tak uděláme vysoký tady to jedno patro, uděláme stejně? Asi hej. Tak počkej, jak já si skočím pro víc dřeva. Jinak nemal bych se zapnout obtížnost. Není potřeba, ne. Teďka je peaceful, určitě to vím. Jedna, dva, 3, 4, či tu uděláme taky 4. 1, 2, 3, 4. Proč to zapínáš, akorát tam se tady zabijou, když to nemáme čím bránit. 1, 2, 3, 4. Tak když se to prejdou, tak to frajeri. No, že my nemáme jít. Tam dal šutry, dobrý. Ale já to zatím vypněm, lebo nemáme posrát na jedno. Jsme nevychytali. Máme tady vůbec, jo, máme trávu, dobrý, aby se tady mohli spawnovat. 1, 2, 3. Tak goro bude stavět. 4 a Zeky zatím může začít ten sníh. Co? Si uchádol. Právě, 1, 2, 3, 4, no tak jako, tak aspoň ten sníh zatím natěž, třeba to zapni a natěž to. Že mám posledních 18 bloků, 1, 2, 3, 4. Hej, mě to ale brutálně vadí těch 30 FPS. 1, 2, 3, 4, proč? No, bo já na Skyboku mám mají 200. A na normálnu survive. Tak, já tady vracím to dřevo. Jakože na survivalu mi to nevadí, lebo tam mi bylo 80, to až taky rozdíl nie je. Ale tuto mi to trošku vadí. To vypadá hustě, teďka zastavila s těma dřevama jenom. Ukaž. Já jsem skoro. Taky. Já se klutej. Daj, hoď mi ju. Ale, no. Co? Děkuji, já jsi... nejsem ty jako s těla s tou enderpearlou. Já jsem to ještě nevědět. Vlastně spadí. Jsou trošku lagy. Spadí, však jo. No však jo, jsou lagy. Ale vážně, jak když vykopnu, tak se mi to až po chvíli zobrazí ten sněh. A jo. Sněhová gula. A co je sněhová gula? Já jsem gulfas. No to taky.
Ty piko, má se to přeskočil. Ty vole, ten shift na poslední chvíli, proč jsem se rozebíhal, ty jo, skáču jeden blok a rozeběhnu se na fuck inteligence. Lopas. Tak, došel mě sníh, tak Zekir. Proč jsou sníh? Hej. Toto mi tu pre... Teraz trošku lagy, dobré. Je ne, au. No jasně, schotně. Ne, jak kraftím. Umažal jsem. Díky, po sebe hodit. Víš teďka nevím, jak se vám dostanu. Nikdo začal sněžit. Já se vezmu pomocní bloky. Nikdo začal sněžit úplně lak. A potom už je to pohodě. Ano, už to chce, aby ti přišel ten nový procesor. No. Kde ti má přijít za 2 dny? Za 1 až 2 týdny. Já jsem ti to písal. Čekám, že... Když nemůže si pamatovat všechno. Němu nevěř čítať. Já ti mám žádný. Ježiši. Pojď si to bylo. Potom se nebude nahrávat Minecraft nebo Battlefield. Asi odešel. Hej. Čo sa tu zobjavuješ? Som ti dovolil? Aj. Co tam zase? Nič. To je. Chci pořád, že jsem hovoril, že potom se už nebude nahrávat jeho Battlefield. Jo, to jsem slyšel. Či Minecraft. A co? A to budeš nahrávat taky, budeš totiž můj druhý obraz. Pozor. Potom to intro bude muset vypadat. Intro. Si urobím na každou hru. Jestli chceš, tak já ti dám Skype toho jednoho fanouška, co dělá taky mě a můžeš se s ním domluvit. Určitě by ti udělal, že on se prvě těší, až se s náma natočí potom na tom fanouškovský serveru. Pak mě to psal teďka, než jsme začali natáčet. Dobré, klud, nekryč. Já vám nekřič. Já nekřičím. Já mluvím tak ale normálně. Tak ne, na Minecraft bych si možná nechal to intro, ale na jiné hry, kdyby mi urobil nějaké jiné. Tak jako nebol by som za to. Našli jsi takhle chtěl se nějaký sníh? Keby ste sa pýtali, ako som to vyhodil, no tak je to testo cetrelo, Tomáš. Au. To bol dobrý lak, som hodil a po 2 sekundách. No, mňa to trefilo hnedka. To stisně se to podcenil, jsem se tady možná mohl nahrát tak. Au, ty vole, chceš mě schodit? A u sebe krumpa, 42 šutrů a 19 sněhu. Myslím, že tě teraz trafil. Mezi dverami, má taká bomba do hlavy. Teď jsem nám pěkně oštla. Kde jsi? Kde schovávaj se? Já se na rozdíl tebe nikdy neschovávám. No, najdi si mě, najdi si mě. Myslím, že jsem tady neviděl jméno. Jaký, já pak jsem. Chceš vědět, kde jsi? Au, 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 hej! No počkej. Krompač má, krompač má. Hej, teď jsem na tělo, když se mě sekáš. Jsem spadl s hopatou, která mala durability 1. Máš srát, ale hej ty, víš jak jsem tě teďka schodil, já jsem tě hitnul, když přiletěl úplně sapringy a doletěl se až tam. Já jsem tě hitnul totiž už na mostě. No, lebo jsou lagy. Lagy mi se ti to lagy. Nevymluvej se, nevymluvej se, já mám ještě furt ten krumpáč. Proč to vypínáš? No. Tak lebo nemám opatu. Tak si udělej, ale nemusel jsi to vypínat. Prečo? Jen to. Vtedy jako začal sněžit, to jako jak jsem mal. A potom se to už zrovnalo. Vždycky jsi říkal, že ten skybox máš v pohodě. A nesem mě, nebo já mám furt jako rupáč. No ale s natáčáním, chápeš. Má taky natáčím. No ale že ty máš trošku jiný počítač, jako je. Jako tento tu. Šrotík. Ano. To pre... Tak přijde ti procesor a pak už tak může vymluvit, mít nemusíš. No. Ježišmarja, já nemůžu udělat lopatu. Já jsem tam dal dřeva místo tyček. Čo? Ale nic. Tak pojď, tady máš lopatu. Tak mi ho vyhoď tu.
Jo, mám to. Zněbe si ten gropač do ruky. To má s lopatou po hlavě. O, Armagedon. Jsem tam nějak se zase hovorí. Máš noc, nie som. Koho tam máš? Sakra. Se netrafí z 2 metrů. Lucky. Se spankoval. Áno. Hej, jasné. Hovně, no, hovně, že tě vidím, že tu máš jednu poličku. A já mám full. Já u nás obou vidím full, takže... Takže na schody se asi neskočím. To asi jsem udělal lopatu a půjdu ti pomožet, já se tady toho sněhu snad nedočkám. Ten sněh tu máš. No, kde? Au, hej. To, já jsem tě trafil do hlavy. To je ten sapling, ta žeba. Teď tě schodím. Ne. Je to otáča. Zasah. No a? Mám já začať? Mám 3 staky. Tak nejdej, prosím tě. Akože 3 staky, hej. No tak. Počkaj, ještě zastřelím tě. Veď. Díky. Já si z toho zase udělám kůle sněhové. Takže to máme 8. Je on 12. Pojďme za kdy snese, víš kolik to spotřebuje? OK. Jsem tě tak trápil. To si zkusil, pane bože, víš jak by jsem sletěl a byl naštvaný? Můžem? Hej! Hej, tak se a radši jsem utekl. No, další s ním. Tak... Další s ním. Víš co, já ti to tak budem kopat, ty to sbíraj. Už mě musím stavět, já nemám čas ještě něco sbírat. Zda, vidíte to? To jsme zase z další lopatu zničenou. Už? Víš, jsem ti řekl, kurdával úplně čerstvo. No tak. Vidíš, kolko to spotřebuje? Tu máš. No tak tady máš ty zase tyčky a... Šutr. A udělej si opatu. Ježiši, mám to co chtěl. No, mě to nejde sebrat. No, dobrý. Au. Tady zkusíš mě sundat dolů. A letíš sám. Kde jsi mi dal ty tyčky? Jo, dal jsem ti je. Ne, nedal. Já jsem si zase sebral. Jsou lagy prostě. A to já nemůžu. Na. By se mohl já hostovat potom server na tamtom počítači. Ovo 800 MB internet, ale tak. Těž je to cena za to. Já sám asi nedostanu už, co? No, dostanu. Jako vyřeši, na to vyřeš. Ty pně si, kolko za internet dávám. No, nevím. Za 800 MB. Nevím. Řekni. Ale 200 mi přidává iba router. Takže za sebe drž 600. Tak zase mi tady nikdo šel, tyjo, to je hrozná spotřeba. Za měsíc to je 40. Ty. Co ti zdalo, že ti preletěla guli okolo hlavy? Ver mi. Co ti iba zdalo? Kratia, že se to iba... Vidíš zase. Au. Že se trafila. O, já jsem tak spadl teraz. Tak. Patřilo by ti to. Čas mi čaruje sněh, na tu máš, sbíraj si to. No. Pozri, já tu budem iba takto běhat, já budem robit toto. Njau. No, že bys to nesměl sbírat přitom. No, tak ty si to sbíraj. No, další tak ty mě to nezbírej. Já to sbírám. No, tak ti to zase dej. Aha, tu je veľa. O, tu je veľa. Na tom zničím tu opatu.
Oh my god, ještě že mám ten jeden akorát v zásadě. Jsem to vykopal. Já jsem No tak nechcel. proč to kopeš? Já jsem nechcel. Já jsem To, mohl. to jako moc nebylo. To si toto sbírat, já už mi to šlo opata. Výborně, 7. Geronimo! Pak nic. Shit. Pojď sem. Tyjo, tady to je docela hardko, my bychom možná mohli rozšířit Víš, kolem že by toho to mohli. baráčku. Já ti mám hodit ty sněhy, já ti jich nahážem tu. Ne, Vád. dej mi dolů, dej mi dolů. To, hej. Co? Mě zmizují. To Aha, si to děláš pro... jsou. Ty No, dej mi vole. je. No, díky, ty už máš přímo volky, se hodí. Tady jde sebrat, au. Je to šlo sebrat, au, nech mě. Chceš mě schladit? Hej, to ani s tím sněhem. Já mám krupač. Neser. To tak jsi nikdy nekoukal na filmy? Neser chlapa s krupáčem. Já jsem to chtěl obskočit. Mi to nevyšlo. Já mám přič. Co jsi měl u sebe? Nič. Máš štěstí. Máš no. To už jsi zase tu opatru zničil? Už má na tebe nic nevydrží. O, já jsem spadnul. Já jsem teďka spadnul jako ty. A kráčel jsem na rozdíl, to by neumřel. Já to by zkoušel obskočit. Tak skočíš. Jaj. Neskočil. Počkej, až já to dostanu, tak tě hnedka přijdu s tím. Tě hnedka ukážu, jak se to skáče. Přijde ti na pomoc profík. Vypadal by som. Máš další sníh? Ne. Au, už mi jde. Pojď, proletíš se hezky oknem. Děkaj ma. Děkaj ma. Já tu kde jsem. Já nevím, kde seš, ale já vím, kde mám krumpáč. Skoro jsem to obskočil. No, no, že skoro, ne úplně. A tady co si člověk nenatěží, to nemá. A jsou si udělat další. Lopatu a prostě... Mi spadl jeden kobol. Věčná to škoda. No tak, tady máš tyčky. Tady máš shooter a můžeš si ji těžit taky. A jako já to chci dneska dodělat už ten barák, aspoň ty obvody. Já jim tuto. Jo, tady toho je. Dobře, zakýr. To je sranda. Tak uvidíš na tom videu, jak to vyzerá. No a mám... skoro zničenou lopatu a 5 staky. Ještě 2 a půl minu do 16. Hej, ještě jednu po minech. No, výborně. Mám dalších 16 bloků. Našli jsem zase prosím tě ten svůj. Mhm. Jestli chceš, tady ti dávám lopatu, moji. Ne, já ho nechcem. Pozdě, už ji máš. Tak já jich spojím. Ty lopaty. A já tě se díky. Toho je. Tu máš ještě. Dobrý, jako, tu máš, už nezbývá poslední stěna, no. Tu máš, za tebou. Já to nezbírám. Za tebou. Já tu lopatu odložím, lebo to už by ti malo stačit. Jo, to jo, už, snad. Snad. Ti dám taky snad. A hádej, co mi zbylo. Hovno. Je tak, kde jsi? Tu. Tak já si počkám. Výborně, je zásah. Aha. Ty se aspoň... Co to je? Co to je? No pojď, házej. Já jsem ji hodil.
Acha, vedle. Oproti a těsně vedle těba. Ale máme Ale další to. pomožno. Ty pičo! Ty si má schodě, když mu jde. Hej, dávej trochu bacha. Hej, když jsem zmáčkal shift, tak jsem dole s těmi 40 bokama. Víš, co je dobře, krupáče. Já jsem to z něho v gruně hodil, já jsem tady bohu, když si hodil, jsem na těm hodil, ty vole. Ty vole, chceš mě fakt zabít? Počkej, až uklidím ten sníh. Tam oni se fakt snad nevystačí, už mám jich, všich mám jenom 14. Máš ještě ten krompáč? Jo, ale nedám ti ho. Ty vole, 1, 2, 3, 4 bloky mě chybí, abych to dokončil. Dáš mi prosím těžší lopatu? 4 bloky mě chybí. Je tu. Druhé. Díky. Díky. Ježiš, má nás odkopal trávu. To je divino. Ale ještě je tady dost. Se rozroste. Jak chceš, tak máš jít tu na ten most co prejsť, tu je toho dost. A dík, nechci umřít. A taky spadnu. Se... Pozri. Buď tam toho je dost. Viděl jsem tuto preš, tu bylo skoro plné, já jsem z toho šest taky. Skoro zničenou lopatu. Tak, kaž. A ty máš krompa, prostě. Mám ho, no. Pomáš se mě schodit. Ne, nemám čím. Tak, lopata je pryč. Tak já ti urobím další. Ne, to je dobrý, že už nebude stačit. Já vám potřebuji jenom 4 bloky už, abych to dodělal. Dobré. A udělám, ale nadělám z toho všeho. Jestli chceš, můžeš to klidně vypnout, to sněžení. Já to viděl, že mi to sněžení to neprikáže. Okej. Okay. A zase mě něco zbylo. Kde pak je? Ale ne, počkej, počkej, já mám při sebe tu lopatu. Veď... Ha, au, au. A všetci se zase trefil. Ej, ne, dobrý, počkej, já to jdu dostal, aj potom, jo? Teď mě no, veď já to tu vyťažím, jestli to tu neprikáže. Počkej. Já jsem nepustil stopky do fakov. Jak se mám nahoru dostat, já mám ještě šutej dobrý, tak já si skopu ty hodství. Toto vyčerpání. Zas mám vyšel zvuk na ven. Fuj, vám je hrko. Ty vole, co už skákať? Fuj, ty vole, teďka fakt ve mě hrko. Ty. Víte, jako ty vám. Dobře, to tu opak to dám preč. Okay, tak já si sem postavím zase bloky. A tady se nedostanu kvůli blbý torčce, taky říkám to házíš. Nelíbí se mi, když to lítá kolem mě. Ozáš potom, co s ním málem schodil. A tu? Ty vole. Ani. Ani, já mám krumpáč. Do prdu. Běž. Jo. A do saplingu, to je amatér. Ne, počkej, ne, zabíjaj ma. Proč ne? Objevám toto. Hej, ty bacha, sapling, sapling. Tu máš. Ty čo si sapling? Nebudu ma skrompač, toho bolí. Keď ma teraz zabiješ, tak to je lamacké. Ale meč jsem chytil. A stihl jsem tě zabít. To je lamacké zo zadu. Daj mi ten meč. Daj mi ho. Moje. Pojď. Ne, čekej, čekej. Pozraj. What, pozraj. Taky nevíš. Jak to vyzerá? Dobře. Si sekám hlavu. Si sekám hlavu. Já o tebe zničím krumpáč, počkej, kolik má. Jak se zapíná durability? F3, ho. Počkej, zničil si sapling, veď tam ten sapling. Tak se tak pojď, kolik má ten krumpáč. 17. Tak mě ho půjč, já o tebe, já ho zničím. Počkej, počkej, počkej. Dovolím ti to, ale počkej, to tam sem. Stoj.
o to, co tam. Já jdem pryč. Můžeš. No, no, no. No, no, no. Jedna, dvě, řekni, dvě. Zas tu písničku? Nezničí šo? Ne, spadnu s ním. To však. Tak to je jedno. To je. Je. Kdy je se mnou? Ježiš, to je šlamba. A dobře jsem tě schodil, jaj, to bylo dobrý. To bylo tam, pěkný. Já to fakt bylo pěkný. A já jsem nečekal vůbec, že tě schodím. Přečil jsem, přečil jsem. No. Co ti tam zase hraje? Ne, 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 ne. Přejde, ale už si budu kraje, už si budu kraje. No a? Disconnect. Počkej chvíli. OK. To je šmejt. Ale pamatuji, že jsem tady to nemyslel, já to teleportování při pádu. No a? Ale já jsem nehrál, ale mám bíjet. No a? Nezdrháš. Nezdrhaj. Hej, dobré jsou lagy. Já tě nemůžu vytovat. Hej, tak proč koukáš k Česce, tam jsem vůbec nebyl. Nerobíme to, no, to je jedno. Ne, to je šmej, to je máš tigro. Táhni, táhni, táhni. Ne. Tam spadni. Ale to není až tigro, to mi má nervovalo na poslední chvíli. Kale, počkej, jak bys zhodnotil ten náš dům? Hej, vyrostl strom, vyrostl strom. Vyrostl strom. Pojď, sakra. A dlouho jsem se držel. Skáte aspoň zatím ten strom. Možno. Sorry, teď to bylo neumyslný. Teď jsem těžil strom. Sorry. Bacha, ale to fakt předtím bylo neumyslný, že jsi mi přepletl do rány. Dej sorry. Kruž. Hey, já tě schodím. Bacha, sorry. Já mám dvě dřeva, dej pokoj. Sorry. Ty vole. To mě to kopíme. Sorry. Hej, jak ty dlouho máme kopat to do dřevo. Pojď, prskni, prskni. Ty jsi šmejt. Já to dřevo radši uklidím, že ten nebo mě ještě schodí. To mi ještě jedno. Sorry. Ne! Mal jsem 3 dřeva. No a co? Máme jich druhé ještě 50. No, těká mě, že jsem to minulé ťažil, že... Ty... Já pak mám sapling. A my aj prdavý sapling, nemáme jich dost. Hej, jak jsem odletěl, to bylo dobrý. Ty vítáš, ty bacha sapling. Sapling. Já taky sapling. Nech toho. Hej, on má meč, to je šmejt. S mečem zbabilec. Aha, jabko mám. Hej, jabko. No, co, že máš jabko? Oh yeah. Kolik jsem ti ubral? Asi 2 nebo 3. Hej, ne, mám se, ne, počkej. Tak uklid. Ne. Já jdem zasadit. No nebo tak. No zasadit, dej ho tam. Dej tam se zapej. Jsi jistý ho. Ne. Tě hovorím, že choď preč. A několikrát jsem tě chytný. No dobrý. Hej, počkej, já to chci roničit ten kvém. Dobré. Když to tak kmeň, no tak... Co máš ty z geografie? Já... Ne! Uzavřete priestor. Já tam uzavřete priestor. Se máš divit, počkej. Zatky, ty! Hej, ne, táhni, ty šmejde. Mě nezabiješ. No pojď. Nezabiješ. Vyskočíš do. Správně. Příkopnej chlapec, pochopil to.
Hej, možná ten náš Skyblock vypadá Tu úplně. zomrieš. Je mi jedno, ale nezabil jsi mě. Není tam napsáno, že jsem byl slain. Ty jsi byl slain by hide place. Ne, by void. Ne, yes. Teraz tam je. Tak pojď, tak to ukončíme, já nevím, kolik máme natočí, no. Tak jir. Kde se jdeš? Nic, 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 nic. Fichy. Nic, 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 nic. Tak pojď, tak to ukončíme už. Dobré, jdeme dramatický konec. Bye bye. Má se tě hitnu a pak by tam bylo to slain. Tak jo, taky dobře. Hej, počkej, to vyzkoušám. Co? Tak běž po kraji. Já tě schválně. No běž. Já tě schválně zkusím hitnout, jestli to půjde, jestli tam bude. No? No, podle mě ne. No tak. Bye bye. Počkej, tak můžeš říkat, jak chceš skákat. To je fakt amatér. Umři. Hej. To je šmejt. No dobré, tak já jdem k tomu kraji. Počkej, počkej, jdem k kraji. No, aho, počkej, buchni ma a já spadnem do lávy, tam to bude potom. Aha, tam je za... No, buchni ma. Padáš. Zdi to ještě 3 rány. No, dobře se laguješ, jak padáš. Fel, sakra. Ježně. Škoda. Ale když spadneš do lávy, no tak to tam je. No je no. Dash, mate! Au. Tak po, jak to fakt ukončíme? Mhm. Počkaj, jsem něco... Jo, co ten barák vypadá hustě, hustě vypadá. No už to má, já mám 10 giga zatím, iba. Asi cca. To je, no dobré, to je jedno. Tak jo. Tak 10 giga natočené. Tak pojď, ať vidíte pěkně náš baráček. Tak jo, tak lidi, mi to pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí, doufáme, že se vám video líbilo. Zase jste se o tom moc nenudili, dali jsme si zase teďka na konci klasiku, fighty na skyblocku, šmejde. Skoro si spadl. Já jsem si spadl, ale si to je nezbytně, jak takhle koukám, já jsem místo dečka zmáčkl Ačko. No jest, tak to pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí a zase nikdy, ahoj. Čus.